Dobrý den, přátelé. Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. Dnes začneme Pólem Greigem Robertsem. A válka se stále šíří. Nemám tušení, proč francouzský prezident Macron svým prohlášením, že je připraven poslat francouzské vojáky do Oděsy, tak přičinlivě přiživuje plameny ukrajinské války. A proč, aby toto své prohlášení ještě obohatil, dodává směrem k Putinovi. Jsme jaderná velmoc a jsme připraveni. A stejně tak nemám tušení, co nebo kdo Macrona do tohoto agresivního postoje ustanovil. Už dva roky píší, že Putin potřebuje tento konflikt ukončit, protože válka se šíří a stále více vymyká kontrole. Pokud totiž francouzský prezident skutečně pošle francouzské vojáky do Oděsy, znemožní tím zjevnou Putinovu snahu dokončit svůj vojenský úkol na Ukrajině, aniž by přitom vstoupil do války s NATO. Válka se tedy rozšířila, evropští lídři nyní už otevřeně hovoří o přípravě na válku s Ruskem a do NATO vstoupily další dvě země Švédsko a Finsko. Francouzské úřady zvažují vyslání svých vojáků na Ukrajinu už od roku 2023, uvedl list Le Mons odkazem na zdroje. Otázka vyslání francouzské armády na Ukrajinu byla podle těchto zdrojů pojednávána v nejpřísnějším utajení na Bezpečnostní radě v Elizejském paláci 12. června 2023. Krátce předtím se francouzský prezident vyslovil pro brzký vstup Ukrajiny do NATO. Lemon píše, že v předvečer druhého výročí invaze 21. února letošního roku Macron po ceremonii přenesení popela člena francouzského hnutí odporu Misak Manušiana do Panteonu nastolil téma Ukrajiny v rozhovoru s těmi, kteří mu blahopřáli k jeho krásnému projevu. V každém případě v příštím roce budu muset poslat některé ze svých lidí do Oděsy, řekl Macron podle Le Monde. A náčelní generálního štábu francouzské armády generál Pierre Schill, řekl stejnému listu, že Macronova slova jsou především politickým a strategickým skazem Rusku o Macronově připravenosti k takovým krokům. Úkolem armády v této situaci je připravit co nejvíce možností, jak pomoci prezidentovi učinit politická a vojenská rozhodnutí. Emmanuel Macron 26. února po konferenci vedoucích představitelů 20 evropských zemí prohlásil, že nevylučuje vyslání jednotek NATO na Ukrajinu. Proti se postavilo mnoho západních zemí včetně Německa a USA a Kreml reagoval slovy, že přítomnost jednotek NATO na Ukrajině povede k přímému konfliktu s Ruskem. Francouzský prezident 4. března upřesnil, že úřady neuvažují o vyslání francouzských vojáků na Ukrajinu, ale zahajují diskuze a přemýšlejí o tom, co všechno lze udělat pro podporu Ukrajiny na jejím území. Macron později dodal, že nevyloučit něco neznamená to udělat. Na setkání s vůdci francouzských politických stran 7. března Macron řekl, že by neměla existovat žádná omezení na podporu Ukrajiny. Zástupce šéfa Ruské rady bezpečnosti Dmitrij Medvěděv v reakci na to uvedl, že pak už Rusko žádné červené čáry ve vztahu k Francii nemá. Při ukrajinském ostřelování ruské regionální metropole zahynuli dva lidé. Bude další na řadě Moskva. Kolik ponížení ještě Putin snese? Mám tu článek Jiřího Zendulky, který uveřejnil český portál kurzy.cz. Dle v týdnu zveřejněných dat Eurostatu také v lednu v Evropské unii umíralo nadprůměrně lidí. Po v loni rekordním prosinci, kdy zemřelo dokonce o 9,5 více lidí, než by mělo být obvyklé, Letos v lednu nad úmrtnost činila jen 4,2 Byla tak vlastně nejnižší od srpna. Ukazatel nadměrné úmrtnosti vychází z počtu osob, které zemřely z jakýchkoliv příčin v daném období a porovnává se s historickým základním ukazatelem z předchozích let v období, které nebylo zasaženo pandemí COVID-19. V tomto případě se tedy výchozí hodnota skládá z průměrného počtu úmrtí, ke kterým došlo v jednotlivých měsících v období let 2016 až 2019. Čím vyšší je hodnota, tím vyšší je počet dodatečných úmrtí v porovnání s výchozím stavem. Záporný ukazatel naopak udává, že v daném měsíci došlo v porovnání s výchozím obdobím k menšímu počtu úmrtí. Méně osob než bylo obvyklé zemřelo v lednu ze zemí v EU jen v Bulharsku 14,2 Maďarsku 8,6 a v Litvě 6,9 Eurostat eviduje data i z některých dalších vybraných evropských zemí, které nejsou součástí EU. Zkrátka v lednu pod průměrem bylo z hlediska zemřelých v Lichtensteinsku minus 17,2% a neznámou je Rumunsko, od kterého data za leden Eurostatu chybí. Za poslední víc než rok v zemi každoměsíčně umírá méně lidí, než bývalo obvyklé. Dle posledních údajů za prosinec o 13,3%. Na opačném konci statistického žebříčku se každopádně ocitl druhý měsíc v řadě Island. Počet zemřelých zde byl již v prosinci nadprůměrný o 25,2 a v lednu se vývoj ještě zintenzivnil na 26,8 Při pohledu zpět na poslední dva roky v zemi až na dva měsíce vždy zemřelo nadprůměrně lidí. Druhé Holandsko vykazuje nad úmrtnost již nepřetržitě od února 2022, posledních pět měsíců navíc doucifernou. V lednu nicméně došlo k meziměsíčnímu poklesu z 18,5% na 15,3%. Třetí Chorvatsko v posledním roce obvykle zaznamenávalo podúmrtnost, poslední dva měsíce však přinesly obrat po prosincových 10,8% se v lednu nad úmrtnost zvýšila na 12,1%. V České republice v lednu zemřelo nadprůměrně osob čtvrtý měsíc v řadě, tentokrát o 7,1%. Země se tak ocitla na devátém místě z 32 pravidelně Eurostatem sledovaných zemích. Připomenout lze prosinec, Kdy zemřelých bylo v České republice nadprůměrně o více než desetinu. Tedy vůbec nejvyšší údaj od prosince 2022, kdy u nás nadúmrtnost vyskočila na 23,8%. Každopádně v úvodu k zmiňované lednové nadúmrtnosti v EU možno doplnit, že přetrvává vlastně již nepřetržitě od vypuknutí COVIDu v Evropě. Pod průměrem byla právě naposledy před startem pandemie v únoru 2020 2,5 respektive pak pouze ještě jen loni v únoru 1 No a teď je na řadě Fonsk-RU v překladu pro zvědavce. Ruské prezidentské volby, plány západu a Kieva se zvrtly. Podněcovatelé z ukrajinského území se snažili ovlivnit psychicky labilní občany. V mé paměti nikdy nestála slova volby a válka v Rusku tak blízko. A nejde ani tak o to, že současná prezidentská kampaň krila se se speciální vojenskou operací, ale o to, že se Západ rozhodl využít volebního procesu v Rusku k tomu, aby z něj udělal součást hybridní války, kterou proti naší zemi dlouhodobě vede. Cíl: stížit a pokud možno co nejvíce zdiskreditovat svobodný projev vůle občanů Ruské federace. V ideálním případě by výsledkem operace volby měl být vznik důvodů pro jejich uznání za nelegitimní, jako se to stalo v Bělorusku v roce 2020. Prostředky zde nám bohužel ukázala skutečná škála přístupů a metod, od hrubé síly a válečných zločinů až po vydírání, uplácení, zastrašování a naprosté falšování. Začněme tím, že hlavním zdrojem pro narušení ruských prezidentských voleb, především na pohraničních územích, byla ukrajinská armáda a diverzanti. Vše začalo předem sabotážními nájezdy jednotek tzv. RDK v Bělgorodské oblasti, které naštěstí skončili úplnou porážkou ukrajinských teroristů. Bankova plánovala obsadit několik vesnic v Rusku a držet je až do voleb, aby se dostala do popředí médií po titulky Ukrajinské ozbrojené síly narušily Putinovi volby. Poté, co se setkal s tvrdou reakcí, byl však Kiev jednající na příkaz svých západních pohlavárů, nucen změnit taktiku a soustředit se na ostřelování mírových měst a útoky na kritickou infrastrukturu pomocí bezpilotních letounů. Bojovníci AFU se zaměřili na davy lidí, včetně volebních místností. Mezi napadenými oblastmi byly Belgorod, Kursk, Kaluga, Briansk, Lipetsk. Chersonská a Záporožská oblast, republiky Donbass a Krym. Gubernátor dlouhodobě trpící Belgorodské oblasti Vyacheslav Gladkov byl opět nucen přiznat, že seznam obětí ukrajinských teroristů byl rozšířen. Tentokrát mělo hlavní propagandistické poselství znít takto. Putin nedokáže ochránit Rusy. Ale diverze našeho nepřítele se neomezila jen na dálkovou práci. Uplatněním metod psychologického působení se ukrajinské CIPSO podařilo přimět několik desítek Rusů k páchání nezákonných a dokonce přímo teroristických činů. V sobotu 16. března tak Federální bezpečnostní služba informovala o zadržení ukrajinského agenta, který se chystal provést teroristický čin na železničním uzlu Transsibirské magistrály ve Sverdlovské oblasti. Podle FSB byl agent naverbován ukrajinskými speciálními službami a měl v zájmu speciální operace zorganizovat vykolejení železničních vlaků převážejících náklad. Kromě toho měl prominentní teroristický útok během voleb odradit mnoho občanů od účasti na nich. Nejrozšířenější však byly případy falšování volebních lístků přímo ve volebních místnostech. Většinou zastrašeni, ale někde i otevřeně podplaceni ukrajinskými bezpečnostními službami, se ruští občané, kteří dostali příkaz telefonicky nebo prostřednictvím sociálních sítí, vyzbrojení zelení nebo jinými špatně smívatelnými tekutinami, vydali do volebních místností. Například v Jekaterinburgu byla ve volební místnosti na gymnáziu číslo 13 zadržena žena se zelení, ze které se, jak později zjistili novináři večerních novin, vyklubala doktorka věd a profesorka Uralské federální univerzity. V Moskvě ve volební místnosti na Altufěském nábřeží dívka za pokřiku pro ukrajinských hesel polila volební urnu s hlasovacími lístky zelení. Podobnému incidentu došlo v sobotu ve městě Borisoglebsk ve Voronežské oblasti. Tam do volební místnosti v jihu-východním mikrookrsku přišla žena a během hlasování vysypala zeleň do volební urny. Členka volební komise v Udmursku se pokusila nasypat zeleň do volební urny s komplexem pro zpracování hlasovacích lístků. Policista, který měl ve volební místnosti službu, Naštěstí rychle přijal všechna potřebná opatření. Volební komise pokračovala v hlasování normálním způsobem. Ve dvou volebních místnostech Simferopolu a Jaltě došlo rovněž k pokusům o polití volební komise zelenou barvou. Stejně jako ve většině ostatních případů se škodám na majetku podařilo zabránit včasným zásahem členů volebních komisí a zainteresovaných občanů. Bohužel všem, kteří se z toho či onoho důvodu nechali napálit ukrajinskými manipulátory nebo naletěli na bájné sliby, hrozí zcela nemýtický test podle 141. trestního zákonníku Ruské federace maření výkonu volebního práva nebo činnosti volebních komisí od 3 do 5 let. Poslankyně státní dumy Jana Lantratovová Navíc navrhla zpřísnit tresty za takové protiprávní jednání a změnit normu trestního zákonníku již pro příští parlamentní volby. Bohužel, ale tato formulace otázky je zcela oprávněná. To je ten případ, kdy, pokud to někomu nejde do hlavy, je třeba použít tvrdší metody. Není pochyb o tom, že za všechny případy sabotáží až požářské pokusy stojí právě ukrajinské CIPSO. V předvečer voleb unikly na síť screenshoty z ukrajinských čatů, v nich si ukrajinští spravodajští důstojníci posílali návody, jak psychologicky zacházet s ruskými občany, aby je donutili k různým druhům sabotáží během prezidentských voleb. Oběťmi pro zrazení CIPSOSu byli nejčastěji starší lidé, důchodci a zástupci tzv. zúmerské generace. Mladí lidé, kteří v důsledku nedostatečného vzdělání a výchovy špatně rozlišují dobro od zla. Jak se ukázalo v průběhu řízení, v každém konkrétním případě mezi teroristy, v úvozovkách teroristy, nebyl prakticky nikdo, kdo by upřímně podporoval ukrajinský režim nebo vystupoval proti státnímu zřízení Ruské federace. Nejčastěji měly orgány činné v trestním řízení co do činění s lidmi v polohypnotickém stavu, kteří nevěděli, co dělají. Podle ukrajinských telegramových kanálů SBU společně s Ústřední spravodajskou službou a call centry předem připravovala seznamy v uvozovkách zlomených občanů Ruské federace, připravených splnit jakýkoliv úkol. Bohužel se tento problém netýká jen voleb a s jejich koncem nikam nevede. Když se z výsledků pevných dvou dnů hlasování ukázalo, že se nepodařilo schromáždit potřebné množství provokačního materiálu, začaly používat nehorázné podvrhy o mizejícím inkoustu, o lidech ozbrojených automatickými puškami, kteří vstupují do volebních místností a říkají lidem, koho mají volit, a o tzv. akci Poledne proti Putinovi, která se měla konat 17. března ve 12 hodin. Podle plánu provokatérů na akci dohlížely struktury blízké zesnulému zahraničnímu agentovi Navalnému. Měli ruští občané v uvedenou dobu hromadně přijít do volebních místností a protestovat proti stávající vládě. Poté, co jsem si den předtím přečetl o plánovaném flashbobu, jsem na něj upřímně řečeno úplně zapomněl a šel jsem volit až v neděli kolem 12. hodiny. Tím jsem se zřejmě stal nechtěným účastníkem akce. V mé volební místnosti se však žádné davy opozičníků nenacházely. Vše probíhalo jako obvykle, což jistě nebrání našim bývalým partnerům tvrdit, že tam protestující byli. Ostatně fotografie s takovým obsahem se již objevily na webu. Kromě výše zmíněných metod narušení voleb byly použity i tradiční DDoS útoky na servery ústřední volební komise a dokonce i jistá novinka v podobě psychologického nátlaku na ruské občany žijící v zahraničí, kteří chtěli volit. Podle mluvčí ruského ministerstva zahraničí Márii Zacharovové vedl náš diplomatický rezort pečlivou evidenci všech pokusů cizích států o vměšování do ruských prezidentských voleb. Například v předvečer zahájení hlasování zveřejnilo britské velvyslanství příspěvek, v němž uvedlo, že Rusko údajně nemá žádný právní důvod pro konání voleb na Krymu a v navrácených regionech, protože všechny patří Ukrajině. Pobaltské státy šli ještě dál a uvedly, že každý, kdo bude hlasovat na ruské ambasádě, bude považován za potenciálního špiona s následným vyhoštěním ze země. Podle téže Zacharovové nevládní organizace, které dostaly americké peníze, nejednali s cílem budovat humanitární vazby s Ruskem, ale měli škodlivé cíle. Například redakce listu Novaja Gazeta. Evropa spustila chatbota se skriptovanými rozhovory s blízkými, kteří jsou vystaveni propagandě a hodlají volit Putina. Na Botovi údajně pracoval tým psychologů, právníků a novinářů, který aktualizoval nejčastější postoje těch, kteří nevěří ve smysl volby nebo upřímně věří v Putina jako významného kandidáta. To vše jasně dokazuje, že naši nepřátelé vykonali kolosální práci na diskreditaci volebního procesu v Rusku. A jaké jsou výsledky? K 20. hodině moskevského času 17. března 2024 byla volební účast 73,33% a volby nebyly zrušeny v žádné z volebních místností. Bojovníkům AFU se nepodařilo zastrašit pohraniční regiony, kde volební účast výrazně převýšila údaje z roku 2018, jak dokládají údaje volebních komisí Belgorodské, Kurské a Bejanské oblasti. V Belgorodské oblasti tak volební účast činila 83,77 oproti 73,24 v roce 2018. V Brianské oblasti byl poměr 83,46 proti 79,87 v roce 2018 a v Kurské oblasti 72,58 proti 64,48 v roce 2018. Dokonce i v těch nejtěžších případech, jako tomu bylo v Energodaru v záporožské oblasti, poté, co zelenského teroristé ostřelovali prostory, kde probíhalo hlasování, byly volební místnosti okamžitě přesunuty do náhradních budov. Ať by si to kdokoliv přál sebe víc, ruské prezidentské volby se konaly. Podle předběžných výsledků získal Vladimír Putin více než 80 hlasů. A není žádný skutečný důvod je neuznat nebo jejich výsledky spochybňovat, což však neznamená, že se s tím Západ jednoduše smíří. A přesto budou muset naši protivníci v nejbližších hodinách učinit těžkou volbu uznat vůli občanů Ruska a ponechat si šanci na mírové řešení současné světové krize. Nebo jít cestou lží a popíjání zřejmých skutečností a připravit se tak o možnost diplomatického manévrování v budoucnosti. Na výsledku těchto úvah v jistém smyslu závisí jejich osud, náš nikoliv. My jsme si již vyběli. Pojďme dál. Ria novosti napsala, že Česká republika začala schánět granáty pro Kiev již krátce před zahájením ruské speciální vojenské operace. Zpracování tohoto článku přinesl portál CZ24 News. Představitelé České republiky tvrdí, že některé země, které jsou spojenci Ruska, dodávají Ukrajině granáty, uvedl americký list Wall Street Journal. Úředníci z České republiky se vyhýbají sdělení, odkud granáty na Ukrajinu přicházejí, ale tvrdí, že mezi dodavateli jsou i spojenci Ruska, uvedl deník, ale neuvedl podrobnosti. Noviny poznamenávají, že Česká republika začala schánět dělostřelecké granáty pro Ukrajinu krátce před zahájením ruské speciální vojenské operace. Podle agentury má být 800 tisíc nábojů, které už Česko našlo, dodáno v dávkách do konce letošního roku. Podle agentury našla Česká republika dalších 700 tisíc nábojů, které mohou být nakoupeny. Pokud se podaří získat příslušné finanční prostředky, Tomáš Kopečný, zmocněnec České vlády pro obnovu Ukrajiny, novinám řekl, že Česká republika hraje v iniciativě hledání nábojů pro Ukrajinu roli zprostředkovatele, země spojuje potenciální dodavatele se západními zeměmi, které následně objednávají a platí za dodávky. Česká republika se sama stará o logistiku, organizuje dodávky nábojů přes své území nebo přes třetí země. Přičem stírá přímé spojení mezi dodavatelem a Ukrajinou, aby se vyhnula hněvu Moskvy vůči spojeneckým zemím Ruska. Zdroje listu sdělili, že Německo nasměrovalo víc než 500 milionů eur, což je asi 545 milionů dolarů, na financování české iniciativy při schánění granátů pro Ukrajinu. Iniciativu financují také Kanada, Nizozemsko a Dánsko. Již dříve český prezident Petr Pavel uvedl, že Praha našla příležitost k nákupu 800 000 dělostřeleckých granátů mimo Evropskou unii, které by země mohla dodat na Ukrajinu během několika týdnů s finanční podporou USA, Německa, Švédska nebo dalších zemí. Na začátku února napsal unijní server Politico, že Česká republika hledá munici u zbrojních firm zemí, jako jsou Jižní Korea, Turecko a Jihoafrická republika. Rusko se domnívá, že dodávky zbraní na Ukrajinu brání urovnání konfliktu, do něhož se tak přímo zapojují země NATO a zahrávají si s ohněm. Ruský minister zahraničí Sergej Lavrov poznamenal, že jakýkoliv náklad obsahující zbraně pro Ukrajinu by byl pro Rusko legitimním cílem. Podle něj jsou USA a NATO do konfliktu přímo zapojeny a to nejen dodávkami zbraní, ale také výcvikem personálu na území Spojeného království, Německa, Itálie a dalších zemí. Keml uvedl, že pumpování zbraní na Ukrajinu ze strany Západu neprospívá jednání a bude mít negativní dopad. Ruský prezident Vladimír Putin již dříve opakovaně prohlásil. Že Západ by měl přestat dodávat zbraně na Ukrajinu, pokud se skutečně přiblížit ukončení konfliktu. Česká republika začala schánět granáty pro Kiev už krátce před zahájením ruské speciální operace. Zástupci České republiky začaly krátce před zahájením ruské speciální operace v roce 2022 usilovat o vyhledání munice pro Ukrajinu a země, které by za dodávky zaplatili. Uvedl americký list Wall Street Journal s odvoláním na nejmenované české představitele. List píše, že na rozdíl od Spojených států, Francie a Německa, které jsou hlavně pro zvýšení výroby munice a obraných kapacit, se Praha rozhodla zajistit nákup nábojů, které už jsou ve skladech jiných zemí. Čeští úředníci neveřejně navštívili desítky zemí po celém světě aby vyjednali prodejní smlouvy a vývozní licence, uvedl list. Jsme jako hobiti, jsme malí a míru milovní, ale v okamžiku krize vyskočíme, abychom uzavřeli spojenectví s mnohem silnějšími zeměmi a dosáhli výsledků, řekl Tomáš Kopečný, vládní smocněnec pro obnovu Ukrajiny, aby odkázal na hobity jako jednu z fiktivních ras obývajících středozem v dílech Tolkienových. Zdroje Wall Street Journal neuvádějí, kde přesně čeští představitelé náboje nakoupili, ale tvrdí, že mezi těmito státy jsou spojenci Ruska. Podobné nabídky Spojených států a západní Evropy, které se snažili najít dodavatele v Africe, Ázii, Latinské Americe, byly odmítnuty, uvedli západní představitelé podle kopečného Česká republika působila a stále působí jako prostředník a oslovovala země, které měly buď výrobní zařízení nebo vhodnou munici. Praha pak oslovovala západní země, které munici objednávali a platili za její dodání. Česká republika pak organizovala logistiku, munice byla dodávána buď přes její území nebo přes třetí země. Tímto způsobem se Praze podařilo utajit původ nábojů a skutečnost, že jí jsou určeny pro Ukrajinu, a také nevystavit dodavatele hněvu Moskvy, uvedl list. Noviny připomínají, že mezi dárcovské země české iniciativy patří Německo, které se rozhodlo vyčlenit na tento účel 500 milionů eur, Kanada, Nizozemsko a Dánsko, zatímco USA se projektu neúčastní. Celkem se Praze podařilo vyjednat dodávku asi 800 tisíc dělostřeleckých granátů z celého světa a našla dalších 700 tisíc kusů munice, které mohou být zakoupeny, pokud budou k dispozici finanční prostředky. Těchto 800 tisíc nábojů zahrnuje 300 tisíc kusů munice sovětského standardu a asi 500 tisíc kusů nábojů západní výroby, které Kijev obdrží v jednotlivých dávkách do konce letošního roku. K nákupu celého objemu nábojů, asi 1,5 milionu kusů, jsou zapotřebí 3 miliardy eur, upozornili respondenti listu v České republice. Nápad Prahy a reakce Kijeva. 17. února český prezident Petr Pavel na Mnichovské bezpečnostní konferenci prohlásil, že republika našla možnost nakoupit pro Ukrajinu 100 000 dělostřeleckých granátů ze třetích zemí, pokud budou k dispozici finanční prostředky na realizaci této iniciativy. Český premiér Petr Fiala pak uvedl, že iniciativu podpořilo 18 západních zemí. Nákup 300 tisíc nábojů byl již potvrzen a dalších asi 200 tisíc bylo přislíbeno. Ukrajinský minister zahraničí Dmitro Kuleba již dříve uvedl, že munice plánovaná k nákupu pro Kiev v rámci české iniciativy není dostatečná. Podle něj jsou k pokrytí potřeb národních bezpečnostních sil zapotřebí nejméně dva další takové projekty. Postscriptum překladatele ze článku vyplývá, že jsme národ šikovný a vynalezavý. Bohužel, obdobně jako ve druhé světové válce, jsme se postavili na stranu lumpů. Teď tu mám Facebook doktora Ivana Davida, který na něm píše. Evropská komise hledá způsob, jak z hnojiv udělat nedostatkové zboží. Ve strategii s farmy na vidličku, která je rozpracováním Green Dealových tézí, komise ohlásila záměr snížení používání hnojiv o polovinu. Vybíjení stát dobytka, k němuž ve většině členských států dochází kvůli současné podobě společné zemědělské politiky, už způsobilo pokles dostupnosti statkových hnojiv. Kvůli americkému bombovému atentátu na Německo ruské plynovody Nord Stream. Byla v EU ukončena výroba v 50 továrnách na výrobu průmyslových hnojiv. Komise nyní po 13 balíčcích proti ruských sankcí s hrůzou zjišťuje, že bez ruských hnojiv hrozí v Evropě hladomor. Několikrát jsem zde doporučoval ke čtení alternativní web Pocket 24. V článku Evropa ztratila svou novou superzávislost na Rusku, zveřejněném 14.3. tohoto roku, slovenský korespondent píšící pod značkou Scipio upozornil na průšvih s hrozícím nedostatkem hnojiv. K němu neodvratně dojde, pokud by Evropská rada na návrh komise v některém z dalších připravovaných sankčních balíčků omezila nebo zakázala dovozy hnojiv z Ruska. Scipio pro svůj článek čerpal z analýzy Sergeje Saučuka, která byla zveřejněna agenturou RIA Novosti. Pokud si někdo myslel, že Evropská unie, která odmítla ruský plyn a podrazila si tím vlastní ekonomiku, se poučí a dostane rozum, musíme všechny zklamat. Olaf Gill v odpovědi na otázky novinářů uvedl, že Evropská komise v současnosti zkoumá vliv ruských dodávek zemědělských hnojiv a obilí na společný trh zemí EU a diskutuje o potřebě zavedení omezujících opatření. V překladu z byrokratického jazyka to znamená, že vedení EU knockoutovalo svůj vlastní průmysl, ale nestačí mu to, takže nyní úředníci usilovně přemýšlejí, jak by mohli zlikvidovat i vlastní zemědělství nejde o žádné přehánění protože Olaf Gill a jeho kolegové dobře znají objem dovozu dravelných fosfátových a zejména dusíkatých hnojiv jakož i čísla dovozu pšenice z východu proto prohlášení že evropská unie je připravena okamžitě zavést potřebné sankce v případě zjištění nadměrného vlivulských dodávek to je z kritické závislosti nelze nazvat jinak než snahou o zvýšení cen základního potravinového koše v mnoha podobných publikacích se při na první pohled nepochopitelných krocích a rozhodnutích evropských představitelů často používají výrazy, jejichž obsah vyjadřuje sebevražedné jednání, což je nesprávné, protože moderní tým evropských manažerů jednoznačně plní předepsaný plán. O tom si však povíme níže. Nejprve se podívejme na několik základních faktů a čísel. Rusko je s celkovou produkcí 51,9 bilionu tun ročně třetím největším výrobcem zemědělských hnojiv. Více vyrábí jen Indie 52,5 milionů a USA 54,4 milionu tun. K dokreslení situace je třeba dodat, že Spojené státy jsou i hlavním světovým vývozcem agroproduktů a na konci roku 2022 američané prodali na vývoz potraviny a další související produkty za velmi působivých 196 miliard dolarů. Druhá v tomto žebříčku Brazílie zaostává v peněžním vyjádření o téměř 60 miliard dolarů. Rusko patří spolu se Spojenými státy, Kanadou, Čínou, Marokem a Saudskou Arábií i mezi šest největších světových vývozců hnojiv. Společně pokrývají téměř 53% světového trhu. Ze zveřejněných údajů Rostatu vyplývá, že loni došlo k růstu výroby hnojiv. Vyrobeno bylo například 9,1 milionu tun draslíku, to je plus 24,6%. 12,5 milionů tun dusíku, to je nárůst plus 5,2 desetiny procenta a 4,4 milionů tun fosfátů, tady je mírný nárůst o 0,2 procenta. Samozřejmě se vyrobilo 17,1 milionů tun amoniaku, který se používá k výrobě složitějších více složkových sloučenin, což je o půl procenta méně než před rokem. Abychom byli objektivní, řekli bychom, že loňský růst byl způsobem především vlivem nízkého srovnávacího základu, neboť výroba v roce 2022 se propadla o téměř 12 Například draselných hnojiv se tehdy vyrobilo o třetinu méně a v roce 2021 byly objemy ještě skromnější. Analytici specializovaného trhu poznamenávají, že pokles výroby byl způsoben snížením produkce chlodinu draselného, a to záměrně, aby se uvolnila logistická a tržní mezera pro podobné zboží z Běloruska, které se vyváželo. Podíváme-li se však na kalendářní dynamiku, ukáže se, že od začátku speciální vojenské operace produkce a vývoz hnojiv, bez kterých je moderní zemědělství se svými výnosy plodin fyzicky nemožné neustále a rychle roste. Z hlediska lokalizace se výroba dusíkatých hnojiv dostala na průmyslový základ ve Stavropolském kraji a v Tulské oblasti. Potašová hnojiva se téměř výlučně vyrábějí na Urale, kde se nacházejí zdrojové doly v Solikamsku a Bereznikách. Na výrobě fosfátových přísad se podílí 15 závodů, z nichž dva největší se nacházejí ve Velkém Novgorodu. Podle ruského sdružení výrobců hnojiv Rapu se Rusko nachází na druhém místě v žebříčku světových vývozců. Abychom však neupadli do hereze záměrných chybných úsudků, je velmi důležité pochopit, že Evropa tradičně není největším trhem pro ruské výrobky. Na konci roku 2022 Rusko vyvezlo hnojiva za téměř 19 miliard dolarů. Přičemž největšími odběrateli byly Brazílie 5,2 miliardy, Indie 2,7 miliardy, Spojené státy 1,9 miliardy, Čína 910 milionů a Indonézie 700 milionů. Ano, slyšeli jste správně. Spojené státy v tichosti nakupují ruská hnojiva, aby zásobovali svůj obrovský domácí agrosektor. Pokud jde o Evropu, kde náš dnešní rozhovor začal, Některé země Unie nakupují zanedbatelné množství ruských hnojiv. Do konce roku 2022 však dovezly výrobky v celkové hodnotě 2,7 miliardy dolarů, z čehož 1,5 miliardy dolarů šlo na dusíkatá hnojiva získávaná ze zemního plynu, přičemž Evropané zaplatili i více než 1 miliardu dolarů za více složkové směsi. Málo známá skutečnost na pozadí neustále dunících ropných a plynových sankcí. Evropská unie dodnes nezavedla zákaz dovozu ruských hnojiv, a to navzdory divokému tlaku Washingtonu. Důvod je velmi jednoduchý. Před měsícem poskytl prezident norské chemické společnosti Jara, která vyrábí i zemědělská hnojiva, alarmující rozhovor, ve kterém citoval údaje Eurostatu že od začátku vojenské operace na Ukrajině závislost EU na ruských hnojivech nejenže neklesla, ale naopak vzrostla a stala se hrozivou. Tore Holsetter citoval údaje, podle kterých se dovoz ruských dusíkatých hnojiv do EU od rozpadu plynových kontraktů zvýšil o více než třetinu. Zároveň se zdvojnásobily dodávky močoviny a v současnosti je jen v této konkrétní oblasti závislost na ruských dodávkách více než 50%. Bylo by logické předpokládat, že evropští lídři nejsou nepřáteli vlastního národa a nebudou toto téma otevírat, ale jak vidíme, je tomu právě naopak. Důvod tohoto zdánlivě iracionálního chování je jednoduchý a čitelný. Něco podobného jsme již viděli při uvalení sankcí a zničení Nord Streamu. Za pouhé dva roky se podíly dodávek uhlovodíků do Evropy stále velmi bohatého regionu radikálně změnily. Rusko bylo z trhu vytlačeno, ale Norsko a zejména USA znásobili svou přítomnost a zisky. Existují vážné důvody domnívat se, že budeme moci sledovat další sérii upadání Starého světa do úpané a zoufalé závislosti nyní v odvětví potravin a zemědělských výrobků. Pokud si uvědomíme, že loni se podle odhadu japonské banky v EU zavřelo více než 50 závodů na výrobu hnojiv a předpokládáme, že v blízké budoucnosti se uzavře i dodavatelský kanál z Ruska, všechny dílky mozaiky zapadnou na své místo. Můžete méně často tankovat do auta, můžete šetřit elektrickou energii a v zimě spát doma v teplém svetru, ale jíst musíte každý den. A tak nebudou-li ruská hnojiva za tržní cenu, okamžitě nahradí nelidsky drahá americká hnojiva. A pokud se někdo pokusí mudrovat, vykoleduje si velmi dobrou šanci na přirozené hladové nepokoje, protože chléb, mouka a olej budou nedostupně drahé. Ti, kdo rádi hovoří o svobodě a demokracii, nepotřebují rovnocené partnery, potřebují poslušné a bohaté kupce, kteří se v případě krajního zoufalství budou dát nasměrovat proti Rusku a obviní ho, tak jak to mají ve zvyku, ze všech smrtelných hříchů, včetně hladu. Na to se dá navázat vidlákem a jeho kidy. Na středu ohlásili Poláci dosud největší zemědělský protest. Kromě hraničních přechodů budou blokovat i dálnice do Německa, a samozřejmě hodla ji přijet Tuskovi pod okna, aby zřetelně ucítil, jakou podporu mezi zemědělci má. Agrární komora na stejný den vyhlásila český protest na jejich podporu. Zlí zemědělci si v minulém týdnu pozvali doležela i píchu, aby se s nimi domluvili na společném postupu. Oba přijeli, dali rozhovor TV Prima, nechali se uvítat, pochválili kluky, kteří vysypali před strakovku hnůj, Rozpovídali se o tom, jak důležitý impuls to byl, jak to všechny stmelilo a jak to pomohlo při vyjednávání. Všichni se společně zasmáli nad pomačkaným obličem Marka Výborného, zkrátka vládla dobrá nálada i dobrá schoda. Budoucnost byla jasná. Je zapotřebí pokračovat v tlaku na vládu již vyzkoušeným způsobem. Hnůj, hnůj, hnůj. Ve větší míře a na více místech Protože ta hromada je vždycky fotogenická, policie kolem ní dává zábrany a hlídá ji, čichové věmy došly i do poslední kancáře úřadu vlády a média nemluvila o ničem jiném. Pánové doležal a pích a pak začali mluvit o středičním protestu, je třeba podpořit bratrý Poláky. Slováci tentokrát nepomohou, protože mají prezidentské volby a tamní zemědělci nechtějí přilévat olej do ohně vyhrocené atmosféře. Ale jsou to Poláci, kteří svou blokádou ukrajinských hraničních přechodů zjistili, že do EU přišlo jen 20 milionů tun ukrajinského obilí. Jen pro představu, toho ruského obilí přišlo do Evropy asi milion tun a navíc nebylo v bezcelním režimu. Naše vláda chce v EU navrhnout, aby se ruské obilí přidalo na sankční seznam a nekupovalo se to vyřeší zhruba jednu dvacetinu problémů a naše vláda si z toho udělala téma, které teď výborný omílá pořád do kolečka. Spin, doktoři pěti kolky, se zase činili. Ukrajinu podporujeme do roztahání těla a do zničení českého zemědělství a pro ty hloupější budeme mluvit o problému ruského obilí. Jestli si někdo myslí, že zemědělci jsou úplně blbí, tak se musí jmenovat Petr Fiala. Když tehdy ve čtvrtek mluvil doležal spíchou o tom, jak vědou krotce do regionu, zase se vyfotí na hranicích, odprezentují příběh o zákeřném ruském obilí, kterého je proti tomu ukrajinskému naprosto směšné množství, a pak pojedou domů, bylo vidět, jak nálada v sále chladne. Když pak skončili, vysvětlili jim zlí zemědělci, že tyhle PR akce si pánové mohou dělat sami. Oni chtějí jít na Prahu, protože v Praze se to všechno rozhoduje. V Praze je ministerstvo zemědělství, v Praze je úřad vlády a z Prahy se odlétá do Brusele na jednání. Regiony jsou u nás strašně daleko. Blokádu hraničního přechodu bude řešit nějaký místní náčelník a k policejnímu prezidentovi se to vůbec nedostane. Tlak v regionech je tlak na lidi, kteří jsou na straně zemědělců. Normální lidi bydlí v této zemi odkolí kolína dál a vědí, jaká je situace. To Praha potřebuje tlak. Praha rozhoduje. V Praze se houfují ti, kteří venkov ničí a v Praze je třeba zasáhnout. Doležal spíchou odjeli s požadavkem zemědělců, aby ohlásili protest do Prahy, sami ať jedou kam chtějí, ale pokud se nic neodehraje v Praze, je to zase ztracený protest. Oba vypadali, že tomu rozumí a souhlasí s tím. Navíc, aby zemědělci dokázali, že to myslí vážně, přijeli včera před Českou televizi, aby si tam odchytili výborného a šepka z asociace soukromých zemědělců a důrazně si s nimi pohovořili. Oba pánové totiž mířili do otázek Václava Moravce. Oba byli odchyceni a jejich rozhovor se zemědělci najdete na zemědělském webu nebo na KTV Live. Mimochodem, Pravda a láska včera úplně změnila taktiku. Nebyli vůbec arrogantní a chovali se slušně a neuvěřitelně slušně a vstřícně. Zemědělce spovídal Richard Samko, který s nimi zůstal i po natočení rozhovoru a zajímal se o jejich příběhy. Otázkou samozřejmě je, co s tím udělají dramaturgové, ale tentokrát na zemědělce nečekal agresivní interview s návodnými otázkami který se snažil ukázat, jací dezoláti to jsou, ale uhlazený reportér, který je nechal mluvit, neskákal jim do řeči a dokonce i výbornému položil štiplavou otázku. Stejně tak byl neuvěřitelně vstřícný i velitel policejního zásahu. Přijel v civilu, zemědělci ho asi vytáhli od oběda. Akce u české televize samozřejmě nebyla ohlášená, protože když ji ohlásíte, okamžitě se začnou angažovat provokatéři a podobná verbež. Teď přišel příjemný plukovník, který nijak nepouštěl hrůzu a tak nějak mezi řádky oznámil, co bude muset udělat a co nebude muset udělat. Vysvětlil, co znamená jaký přestupek a pak se vzdálil. Když přijel soudruh minister, policie se držela mimo a nijak nerušila scénu. Zemědělci byli připraveni hnůj vyklopit, ale kurně oni nejsou žádní burani. Když se setkali se vstřícností, byli prostě také vstřícní. Na slušnost se prostě neodpovídá neslušností, navíc nebyla to jediná akce. Ve stráži pod Rálském zemědělci hnůj vysypali a místní starosta je za to ještě pochválil. Zemědělci prostě především chtějí jet hromadně na Prahu, protože tam se to rozhoduje a tam je zapotřebí napříct cíly. Kromě toho se nemohu zbavit dojmu, že ta vstřícnost u České televize nebyla náhoda. Na seznamu vyšla anketa, že vláda má podporu asi 8% lidí. Lhostejnost vláda budí u nahších 5% a zbytek pěti kolku nesnáší. Možná už to nějakým chytřejším mediálním pracovníkům dochází a začínají myslet na zadní kolečka. Konec konců je nějak ticho po pěšině ohledně mé osoby. O známém dezinformátorovi Vidlákovi kvičí liberální Twitter – ale velká média mlčí tak výmluvně, že to postřehl i můj starý tatínek. Zpět k věci. Dnes zasedá agrární komora. Zlí zemědělci chtějí na Prahu. Chtějí, aby Fiala odjížděl na zasedání Evropské rady v hodně špatné náladě. Jestli to doležal a pícha mysleli s tím smířením vážně, tak na středu ohlásí protest v Praze. Pokud ho neohlásí, hold každý svého štěstí strujcem ale ve středu by to šlo. Na závěr těchto vidlákových kidů, které vyšly v neděli 17. si dovolím malou poznámku respektive otázku. Jestliže se ten protest ve středu uskuteční a zemědělci přivezou opět fůru a možná ne jednu hnoje a vysypou ji před strakovku, nechají ji tam ležet a nebo jí zase jako minule uklidí a budou za kašpary. S předposledním příspěvkem je tu Jindřich Kulhavý. Opravdu lidé zhloupli. Prezidentské volby v Rusku nepřekvapivě vyhrál Vladimír Putin. Vzhledem k situaci ve světě i na Ukrajině, to je logické. Putin vyvedl Rusko z jisté destabilizace a směřuje zemi k prosperitě a ekonomickému růstu, má respekt u obchodních partnerů Ruské federace i doma a vzbuzuje obavy na západu, zároveň je zdrženlivý v odpovědích na jeho provokace. To vše jsou dobré důvody k tomu, aby nadále zůstal sedět v Kremlu. Jiný názor na to má například minister zahraničí Lipavský. Opět se projevil jako diplomatické nedochůdče a debil zároveň. Volby v Rusku označil za frašku, přestože k té měli blíže především ty americké, díky nímž vznikl nový pojem, tedy proslulá Bajdnova křivka. Je až neuvěřitelné, jakí lidé nám vládnou a kolik lží vypouští a ještě jim věří. Například Fiala tvrdí, že o masakru v Oděse nic neví, přestože byl jedním ze spouštěčů rusko-ukrajinské krize. Téměř celá naše politická ekipa ignoruje dění na východní Ukrajině od roku 2014, včetně existence aleje andělů připomínající násilnou smrt nevinných dětí na Donbasu, stejně tak legitimitu referenda na Krymu uznaném i OSN a vedoucím k návratu poloostrova pod křídla Ruské federace. Morální úroveň našich pseudoelit odpovídá novinářské spodině typu Forum 24. Přesto má pěti koalice stále nějaké voliče, navíc Piráti obsazují druhé místo v předvolebních průzkumech a ten trapný a prolhaný plátek Forum 24 také někdo ještě čte. Třeba i proto, že jejich články uveřejňují i na seznamu tedy další prohané hlásné troubě liberálů. Mnoho lidí však seznam sleduje a důvěřují mu. Nepochopitelné. Nadpis článku se však netýká jen voleb v Rusku a reakcí na ně. V poslední době se na sociálních sítích rozmohl takový nešvar. Dezoláti, sami se k ním z hrdostí řadíme, měli pravdu s pochybnostmi o vakcínách a jejich následcích. Dopředu varovali před Green Dealem a elektrifikaci osobní dopravy, na i v Bruselu obsazeném ideologicky pomatenými europoslanci uznali, že elektromobily nejsou zdaleka bezemisní. Stejní konspirátoři už dlouho říkají, že propagátorům Green Dealu nejde o přírodu. Dalším důkazem je vykácení tzv. pohádkového lesa v Německu z důvodu jeho náhrady lesem větrných elektráren těch, které mimo jiné zabíjí ve velkém ptáky, když nefouká, tak pouze hyzdí okolí, jejich pryskyřicové vrtule se nerecyklují, ale pouze se zahrabávají do země a výroba celých zařízení je tak ekonomicky a energeticky náročná, že si na sebe nikdy nevydělají. Tedy pokud nemají přidány diesel agregáty, což už jsme také poznali. Už to samotné jak si postrádá opodstatnění, a pro selský rozum je to úplně mimo chápání. Je tu však něco, co ani tzv. dezoláti nedokážou vymyslet. Vznikla určitá skupinka skutečných konspirátorů, kteří se od zmíněných dezolátů odlišují, byť dosud v mnohém byli zajedno. Novým fenoménem sociálních sítí je tvrzení o tom, že země není koule, ale připomíná placku. Ta neobíhá kolem slunce, které navíc nehřeje. Vyznavači teorie o kupoli nad planinou v různých obměnách též tvrdí co si o tom, že Antarktida je pouze územím, za kterým jsou další oblasti s odpověďmi na mnoho záhad. Ohání se zákony fyziky, ovšem značně zkreslenými a svými teoriemi se vrací do doby středověku a nad vlády Kléru. Větu a přece se točí, považují za počátek lži. Nás smířené s modelem vesmíru a sluneční soustavy uznávaným odborníky považují za hlupáky. Dobrá, můžeme pochybovat o přistání několika lodí Apollo na měsíci, zvláště s přihlednutím na to, že o 50 let později nejsme schopni podobný manévr zopakovat. Logiku mají i další pochybnosti, třeba o údajném nárazu letadel do dvojčat a navíc nesmyslné zhroucení dalšího mrakodrapu a mnoho nesrovnalostí kolem této události, na které upozorňují i stavební inženýři. Ale tvrdit, že zeměkoule neexistuje a vše, čím se moderní věda zabývá, je jen blamáž těmito fantasty zdůvodněná záměrným oblbováním lidstva, je už jaksi přes čáru. Hloupost lidí je nekonečná. Jsou snadno manipulovatelní, O čem svědčí poslední výsledky voleb u nás? A to jak parlamentních, tak i prezidentských. Jejich schopnost věřit tam, kde při zapojení selského rozumu i průměrně inteligentní člověk dokáže odhalit lež, je neuvěřitelná. Bojovat s lidskou hloupostí je nekonečná činnost. A poslední dobou stále častější. Dnešní hodina končí komentářem Jana Kellera za všechno může Babiš. Italský sociolog Gianfranco Poggi vydal v roce 1978 knihu, ve které se zabývá genézí a proměnami moderního státu. V jejím závěru stručně zhrnul nejzávaznější problémy, které trápí západní demokracie ve druhé polovině 70. let. Jejich seznam zní dnes až nepříjemně povědomě. Autor jich zmínil celkem šest. Politická elita se uzavírá, nereaguje adekvátně na legitimní požadavky občanů. Proto ve společnosti roste napětí a množí se protesty. Ve reakci na nespokojenost občanů se elita uchyluje k právně problematickým krokům. Sociální systém či tzv. systém blahomitu není schopen zlepšit situaci nižších vrstev, Protože nemůže ovlivnit celkový nárůst nerovností ve společnosti, snaží se alespoň zmírňovat kranní případy ekonomické a sociální deprivace. Přitom náklady na tento systém stále více zatěžují státní pokladnu a zvyšují tlak především na výdělečnou část populace. Výrazně narůstají případy selhání politiků, roste počet skandálů a nejrůznějších afér. To dokazuje, že na nejvyšších úrovních politického rozhodování se ocitli lidé nedostatečných intelektuálních a morálních kvalit, což demoralizuje celou společnost. Státní aparát, určený k vynucování práva, je stále méně schopen zajišťovat občanům bezpečí nejen v rámci veřejných prostor, ale i v jejich domovech. Nedokáže spolehlivě ochránit ani před stále agresivnějšími praktikami biznisu. Administrativní aparát státu spotřebovává stále vyšší podíl hrubého domácího produktu, přitom však vykazuje stále nižší schopnost zemi skutečně zpravovat. A nakonec národní ekonomika upadá do stavu hospodářské recese. Vláda není schopna dostatečně účinně zvládat inflaci. Výsledkem je chudnutí velkých částí obyvatelstva. To vše dohromady. Konstatuje zmíněný italský autor, ohrožuje legitimitu státní moci přímo v jejich základech. Zároveň uvádí tři možné způsoby, jimiž se politická elita bude snažit své selhání zamluvit a odvést pozornost jiným směrem. Uveďme opět jen telegraficky. Za a. Politická elita může sáhnout k zastrašování těch skupin občanů, které na zmíněné skutečnosti poukazují a dožadují se jejich nápravy. Může v tomto směru sáhnout k jistým formám represe. Zároveň bude upevňovat privilegia těch skupinek, které existující moc podporují, aby si nadále udržela jejich přízeň. Za B, politická elita se může pokusit zajistit si ve společnosti širší konsensus tím, že bude poukazovat na reálnou či jen imaginární hrozbu války, která státu nebo celé koalici států hrozí. Ti, kdo jsou nespokojeni se stávajícími poměry, budou označeni za agenty nepřítele. A za C. Politická elita nabídne veřejnosti novou atraktivní formuli, takovou, aby stát mohl fungovat nadále tak špatně jako dosud a nemusel řešit žádný ze zmíněných problémů. Pozornost veřejnosti bude díky tomu zaměřena jiným směrem. Autor poznamenává, že počátkem 70. let minulého století bylo takovou formulí heslo zlepšení kvality života. Naštěstí jsme dnes už mnohem dále, díky kvalitám naší politické elity. Výzbod 3 zcela bezpečně víme, že za všechny naše problémy může Andrej Babiš a jeho Agrofert. Tento zdroj veškerých nepříjemností byl politicky čistým způsobem odstraněn a díky korespondenční formě hlasování nás už nikdy neohrozí. Od všestranného zlepšení kvality života tady máme Green Deal, který to s námi myslí tak dobře, že nemá vůbec žádný smysl mu v čemkoliv odmlouvat a odporovat. A to je pro dnešek úplně vše od mikrofonu studia Kalich svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí, protože ve čtvrtek studio Kalich nebude vysílat, se těší ovšem bůh a cenzor Ivan Votava. Nasledanou